který má jít nejvyšší soud. Nejvyšší soud v Americe, tam jsou devět soudcí. Jednoho z tam vyhnali demokrati, že ho přátka donutili, aby dal výpověď. A Biden samozřejmě se rozhodl, prezident Spojených států je ten, co může rozhodovat. Já bych chtěl tudle, tudle nebo tam toho. Od začátku řekl, že toho, co tam chce, musí být žena, a musí být černá. Osobně s tím nemám žádný problém. Představte si ale, když sedíme všichni na letadle, co já vím, z Brna nebo z Prahy do Milána, do Bergama nebo někam, a vy už tam všichni sedíte a já jsem poslední, co tam vleze, jedu kolem kabíny a vidím tam pilota. Je, on je bílý, to je chlap. Tak já se na vás všichni obrátím a vám všem řeknu. Hoši a holky, tady, já mám tady v chodbě na venku před letadlem, mám kamarádku. Ona je černá a akorát si udělala papíry na nějaké lítání z nějaké nějakým malým letadlem. Já navrhuju, a i potřebuji demokracie, všichni piloty, 99% pilotů jsou, nejsou, nejsou tmaví, nejsou černí. Takže já vám navrhuju, že tohle pilota s tadyma vyhodíme a bude nás letět moje dobrá kamarádka, která spovídá barvu, spovídá pohlaví. A my osobně je to jedno, jestli umí líta. Co nám to říkáte? <laughs> no, lidi, proč si balíte kufříky, proč utíkáte z tohohle letadla? No, chápete? Dobré, to je situace v Americe. A já neříkám, že ona není schopná, ale jestli už někdo dá podmínky, jako ty podmínky musou být barva, pletí a pohlaví, tak už jsme na tom špatně, zkušte to s nějakou firmou, která potřebuje svá řeče. No, ale máme horší, to byly ty dobré zprávy. A, e, během tohle výběrové řízení, to, jsou, to byly teďka nějaké tři dny, ona tam sedí a všichni republikáni a demokrati mají právo se jí zeptat něco, jo, jaká je tvoje filozofie jak můžeme pochopit, že budeš dobrý a objektivní soudce. Tak to, to neví teďka v Americe, je vel... nejenom v Americe, bohužel. Je velký argument o tom, je velká diskuze o tom, že chlapí můžou být ženy. A máme jednoho plavce teďka v Americe, před dvouma rokama soupeřil jako chlap, najednou řekl, já jsem ženská a vyhrává všechny závody. A levice a ty Transgender lidi a tak dále tvrdí, no tak to je v pořádku. Jo. On když si myslí, že je žena, tak um, trošku vám něco vysvětlím, jo. Muž a žena fyzicky jsou postavené jinak. Chlap má větší objem plících, je vyšší, má, má jiné položení sval a šlach. Tohle neříkám já, to, tohle je dané fakta už milion roků, nebo od kdy si začali psát. Takže řeknu to jinak. Jestli někdo zemře za 2000 roku, když vyhrabají vaše kosti, Oni udělají DNA test a oni řeknou, tohle byl muž, tohle byla žena. Dneska, protože ženy a muži mají jiné kromozomy, i dneska, jestli vám, jestli vám vezmou krev, ten, co v laboratoři to bude proskoumat, on pochopí, že to byla krev od ženy nebo chlapa. Počkejte, ne, ta, ta, ta pointa tady je brutální. Ta, ta pointa tady, co přijde, jako ten svět se úplně pohrabal hůru nohama. Předtím, než přijdu té pointě, dneska jsem to vyzkoušel na mojí partnerce. A teďka se ptám vás všechny. Řekněme, že jsem mimozemšťan vidím tady pár lidí v nějaké obci. A zastavím jednoho nebo jednu a se jí ptám, prosím tě, můžeš mi vysvětlit, co je žena a jaký je rozdíl mezi ženy a muži. Ještě jednou, teďka se nadýchnete, tento dotaz podávám i vám. Jste schopni mě vysvětlit rozdíl, co je žena a co je chlap? A nebo aspoň mě spodrobnit, co je žena? a bacha, jo, tady nechci žádné zprosté a vtipné příspěvky. Jo, tohle je vážná konverzace. Takže ještě jednou se vás ptám, co je žena? Ta bytost, žena, co je to zač? Tak dneska jsem to vystřelil mojí partnerce. Moje partnerka je kus baby. Jo? A to, to myslím uh, pěkně. A já jsem mi neřekl, o čem se budu bavit. Tak říkám tak, teďka, řekni mi, co je žena. Ona <laughs> se na mě dívá. Říká si slepý nebo co? Říkám, ne, ne, ne semanticky, jo, filozoficky. Řekni mi co. Takže ona samozřejmě zamířila. No, uh, Protože si mi řekl, teda mimozemštěvan. Ona říká, no, tak máme delší vlasy, se šminkujeme, máme dlouhé nechty, nosíme sukně. Říkám, počkej, jo, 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 ty se bavíš o fyzické poznání, jak je žena, ale biologicky. Tak ona mi řekla samozřejmě. No, my máme, ona použila jiné slovo, protože moje partnerka je moraváčka, vyslovuje se jako, jo, ja, máme p i i i č u máme k o o -Z. Když říkám, dobré, tak máte, máte vagínu, máte prsa. Co jiného? No tak samozřejmě my můžeme rodit děti, my můžeme být těhotné. To pravděpodobně chlapi dneska nemůžou, správně. Můžeme taky krmit, dávat na, na papankat, na <laughs> moje čeština, na mléko z prs malého děťátku. Ano, a samozřejmě Samozřejmě máme také menstruace. Já bych tomu ještě přidal, že ženy jsou uh, víc empatické. A ženy bacha nemají smysl pro humor. A proč. Když pán Bůh vytvořil ženy, mimochodem já jsem ateista, když vytvořil ženy, on si řekl, vám nedám smysl pro humor. A Eva se ho zeptala, jak toto je neférové. Mi řekl, poslouchej, kdybych ti dal smysl pro humor, ty by se smála od rána do večera na Adama. Jo? To znamená, že ženy nemají smysl pro humor, samozřejmě si dělám srandu, mají, ale ten vtip je, že kdyby měli smysl pro humor, by se nám chlapů u boháku, my chlapi, by se nám smáli od rána do večera. Já kdyby byl ženská, já by se tak chechtala a i sám o sobě. No. Takže ještě jednou, bacha, ptám se vás, co je žena? Spodrobněte mi, jestli to umíte lepší než moje partnerka, všechny ty vlastnosti, co má, kromozomy a tak dále. Ok, Žádné zprosté příspěvky. OK, tak tady přichází ta pointa. Na tom výběrovém řízení v Americe se téhle paní, jedna se jí zeptala, můžete mi spodrobnit, co je žena. Se na ní dívá a jí řekne, e, já nevím, já nejsem bioložka. Samozřejmě ona ví, co je žena, jenomže problém je v její pozici, že bude, a to 100%, bude ten, patří tomu nejvyššímu soudu. Kdyby ona teďka řekla, co já jsem vám akorát řekl, celá levice, celý hnutí LGBQT plus YZ Zavináč, křížek, čísla, jo, By jí zmrděli. Ty jsi nás zradila. Jak to, jak to, že ty říkáš, že žena je žena a vysvětlím vám to jinak. Jestli se vás někoho zeptám, vysvětlí mi, co je trávní, jestli vy mě odpovíte, no já nejsem zahradník to nemám potuchu, tak jděte se hodit do Moravy, do řeky. Člověk nemusí být zahradník, aby někomu řekl, tráva je na čem stojí, že zelená, tady máš trávu. Stejně jak člověk nemusí být ginekolog nebo nějaký biolog, aby na dotaz, můžete nám říct, co je žena, aby na to neodpověděl raz, dva, tři. A pokud tohle nestačí jako příklad, dám vám to polopatě jako malému děcku, které má tři roky. Ahoj malé děcko, Honzíku, máš tři roky, Kolik prst má člověk na rukách? Tvoje kamarádi ve škole, většinou z nich, ale samozřejmě někdo se může narodit trošku postižený a někdo si potom uřízl prst v nehodě potom. Ale malý Honzíčku, máš tři roky, ukaž mi, kolik prstů mají tvoje spolužáci i ty na rukách. Honzíček vám vytáhne ruku a ukáže vám pět prstů. Honzíček nemá potuchu, co je biologie. Není doktor, není chirurg, ale i Honzíček, co má tři roky, vám může říct, že děti normálně nebo lidi normálně 99, 9%. 9, 9 na jedné ruce mají pět prstů. Samozřejmě Honzíček, jestli se zeptáš, co je žena, ten to nebude vědět. A doufal bych, že Honzíček, až mu bude 12 nebo 13, to bude 100% vědět. A tady na tom soudu, 50 kolik má roku, dělá, že to neví. A tohle je absurdní. Byli pár velkých slavných případů, že někdo zkrátka řekl, no, tak ženy jsou ženy a chlapi jsou chlapí kromozomy a tak dále. Chlapi nemůžou mít menstruace. Mu vymazali. Jako tohle je absurdní stán. Tohle je absurdní absolutně absurdistán. A já mám největší úctu žen. A já nemám problém s lidí, kteří jsou transgender, kteří říkají, no, já se cítím, že jsem žena a má fousa dva metry, OK, klidně. Ale nekázej mi biologicky to, co asi nespovídá. Jak asi? 100% nespovídá. A tohle se děje v Americe. Začíná se to tady přivalovat taky do, do Anglie. Kanada samozřejmě, Austrálie 100%. Neříkejte, že jsem vás nevaroval. Ne o tom, že najdete někde na ulici ve vaší obci nebo městě, že tam bude někdo co jistě vypadá jako muž, ale je šminkovaný. To je v pořádku, jo? Transgender, transsexual, transvestite. Ty, co si rádi oblíkají ženské oblečení a jsou normální heterosexuály. Nemám s tím žádný problém. Ale pokud někdo bude tvrdit, že chlapi můžou rodit, a že chlapi taky, dokonce to bylo nějak před půl rokem, že chlapi můžou mít mestruace, eee, prosím vás, já, já čekám, až t, e, Elon Musk tam udělá první raketu, co půjde na Mars, jako minus 200 stupňů atmosféra a tak dále. Já budu první, co se přihlásí. Tohle, tohle, tohle uh, I'm just a sweet transvestite from transsexual Transylvania